Takže dámy a pánové, můžeme začít. Toto je oficiální začátek tohoto testu, který se jmenuje. Chodíte se svou vlastní matkou? Plete vám svetry? Žehlí vám spodáry? Dává vám ke snídani ovesné vločky? To moje matka nikdy nedělala. To tak to není přítelkyně, ale náhradní matka. Možná ne tady Kati, ale nás ano. Postupně si zapisujte body za jednotlivé odpovědi. Na konci se dozvíte váš děsivý výsledek. Přichází ta chvíle, kdy já se začnu tady asi bodovat. Takže vteřinku. Otevři si bloček. Otevři bloček, přesně tak. Do toho tady zpívá nějaký člověk, protože jsem zase neodhadla, zase je to nějaká operní arie. Takže koho tady máme? Máme tady Káťu, protože jde první. Pak tady máme Pluk. Pak tady máme Agrael. Pak tady máme já. O, já. Dobré. Já. Tak otázka první. Nebo respektive 17. Ležíte s chřipkou a sotva vstanete z postele. A vaše holka, respektive kluk, si vezme volno z práce, vaří vám kuřecí polívku a přidržuje vám na rozpáleném čele mokrou utěrku. Za B. Jde do práce, ale během dne vám telefonuje a ptá se, jak vám je. Za C. Vám strčí něco nepříjemného do zadnice. Za tohle si dejte tolik bodů, kolik chcete. A Káťa ví. A nebo za D. Vás přinutí spát v garáži, aby něco nechytla. Takže dámy a pane. A mám odpovídat, co by mi bylo nejpříjemnější, nebo? Ne, to, co se opravdu děje. To, co moje holka mazi dělá, jo? Přesně tak. Konečně jsme to slyšeli na plnou hubu. Takže tam je jasné, že to strkání do zadnice jde z jiné strany. Tak cash by, no, ale tak bohužel je to u mě za B. Za B, ok. Kluku, co ty? Tak já určitě Cčko. Vážně. Ty vole, já ji vyhodím. Ona to vůbec nebere vážně. Vážně, Kristýno. Ona více je dobrý, chápeš? Tak pak si asi dobře kaká, no. Tak kolik chceš bodů? O bože, Václave. Dáme ty 99, to stačí. Proboha. OK, já beru Bčko, ale musím tam škrtnout práci a musím místo toho dát školu, ale jinak to sedí. Jasně. No, za mě asi také. Otázka 16. Co nejlepšího umí uvařit k nedělnímu obědu? Za A. Vepřové s křupavou kurčičkou, s dvěma druhy knedlíků, domácí omáčkou a jablečným kompotem. Nezapomeň ani na desert. Za B. Něco, co se dá strčit do mikrovlnky. Za C. Koupí kbelík v KFC. Za D. Kdyby se vykopala z postele před 3 odpoledne, možná by i něco uvařila. Tak u mě jasný Dčko, jako. To nemusím ani přemýšlet. Buď to objedná pizzu, anebo prostě spíješ do 5. Nebo do 9. Klasika. Nebo to je jedno prostě. Kluku? No, já jsem rozhodně za B. Já tady mám, ty vole, já nemůžu vybrat ani jedno, hej, protože já upřímně nevím. Že tvoje pravá ruka se neumí rozhodovat, nebo? Ne, ale neumí vařit, nebo drát, já ji nechci urazit, hej, ale to, jde o to, že já jsem se vždycky staral po jídlo, nebo jsme byli na nějakém místě, kde se o to starali jináčí lidi, takže já nemám kurva tušení. Máš nějaký harem kurtizán, nebo o co tady jde? No jde o to, že jsem nenechal tu kurtizánu ještě vařit, že jo? No takhle. Takže... Tak to se stejně bude před tebou snažit, že jo? Tak je jedno, jestli je to tvoje matka nebo ne. To já potřebuji vědět, kolik mám bodů. Hele, v té době tě udělá něco jako Ačko, ale ještě nevím, jestli se to pak dá jíst. Ale já myslím, že... Záleží, no jako pokusí se o Ačko, ale dost možná z toho dopadne Bčko, že jo? Pokusí se o Ačko, chápete? To jsme zase zpátky, u toho Cčka v předchozí otázce. Okej. Okay. Pokusí se o Ačko a pokus se v tomhle případě bere jako správná odpověď. A to piči. Ale já jsem tady hrozně znevýhodněný, protože já jsem aktuálně post vztah a ještě stále před dalším.
Takže jo, to si namlouvej. Já si koušu. Snad ještě před nějakým stavem budu minimálně. Takže já si udám takovou kompilaci. Já nevím, jestli se u mě dá počítat, že mám vztah s medvědem, nebo víš, jak prostě. Že já si udám takovou kompilaci a za mě je to bohužel také Ačko, takže jsem velmi... Kráso, ale jo, no, Kordy se nechal vyžírat, je to vidět na něm. Otázka třetí. Jak trávíte svá sobotní rána? Souložením. Za B. S hlavou v záchodové míse. Za C. Nakupováním. Za D. Uklízením. Za E. V IKEA. Dá se spojit víc těch odpovědí najednou? Ne. Musíš vzít tu, která je nejčastější. Jako souložením v IKEA nebo... Nebo uklízením v IKEA nebo... No tak nějak jsem to myslela. Uklízíte v IKEA běžně? No tak už tam mají bordel. Tam mají vždycky rozházený ty knížky. Zajímavý by bylo třeba z hlavou v záchodový mise v IKEA, víš co? Ale... Tak jako tam bych tam potom nechtěl uklízet. Ale upřímně, IKEA mě hrozně štve, to je takový národ lhářů, protože já tam vždycky jdu. Já se hrozně těším, jak jsem posadím na ty jejich pohodlné pohovky. Vemu nějakou tu knížku, která tam je vystavená, budu si číst. Já to vždycky vemu, má to nádherný obal, otevřu to, tam jsou jenom prázdné stránky. A těm u mě... Já jsem jenom v IKEA usnula, jo. Těm u mě jako ztrácí body. Ale pak mají perfektní masový koule, takže koule, chápete? Chápeme, no. To mají nemluv, oni tam mají ještě takový ty umělý plastový notebooky jako rekvizity v podstatě tam u těch, to mě taky zklamalo velmi. Čekala se, že se zahraješ, jo. Takže páni, no. Káťo. No. No. Souložíte s hlavou v záchodové míse? No, souložím většinou. Jako v dobře, fajn. Luku. Já bych ráda spojila Ačko a Ečko, ale bohužel vím, že tato odpověď neexistuje. Takže jenom Ečko. Okay. Jenom Ečko. A souložila jsi někdy v IKEA? To mě docela zajímá, jako když už... Bohužel se mi nepoštěstilo. Já se do Prahy moc často nedostávám. Ale prej tady má být IKEA někde v Plzni. Souložený s hlavou v záchodové míse. Přesně je tyho matko, přesně. Agravi? Ty vole, já mám kombinaci Ačka Bčka, protože víš co, máš záchod stejný, jako prostě kde je koupelna. Takže... Máš sex v koupelně, zatímco si čistíš zuby a ještě většinou něco vyvrhneš z toho posledního včerejšího tahu. Takže já rád stíhám víc věcí naraz. A tady je ideál... jakou stranu to pak jde, že? Kde? Tady by bylo ideální, kdyby to vyvrhávala ona, protože já jsem četl nějakou zvrhlou povídku, ve které bylo naznačeno, že když zvracíš, tak ty stahy dole jsou také docela příjemné. Jo, jasně. No, ty vole, jo, to je pokud, prostě klasika, ježišmarja Kordus. Okay, já nevím. Naštvaný oslík z Urban Dictionary, koukej. Úplná klasika. Přijdeš, zasuneš zadníma vrátkama a pak jí praštíš ze zadu do hlavy a ty stahy, no ty vole. Ježiši. Takže u tebe co? U tebe spíš Bčko? No A, B, že jo, to je jedno, protože to máš minus 5 bodů a pak 0 bodů, takže to je jednoduchý. Takže minus 2,5 bodu. To? To se ale takhle nedělá. Jo, musíš proměnovat. Teď jsem řekl, že to je součet. A tak čuráku, dobře, tak mi dej minus 2,5. Tak, ty bláho. Já se tady snažím vyžehlit to předchozí Ačko, co jsi mi tam napral, ty prasomrde. A to bylo za plných 10, i když si říkal, že to bude jenom pokus. A teď tady dostanu minus 2,5 místo minus 5, Václave, co to je? To je spravedlnost. No, tak dobře, jedem dál. Ty sobotní rána většinou trávím tím, že spím. Já bych se ráda opravila ohledně toho souložení v IKEA, protože co člověk ví, co se stalo v dětském koutu, že jo, když jsem tam byla. Nebudem se k tomu vracet, takže... Okay. Počkej. Já většinou nemám žádný tahy v pátek, takže to je OK. Souložení bývalo, to už je taky nějaká doba, to už se nedá úplně počítat. Dáme si nakupování, to je takový fajn. Člověk si chce koupit prostě oběd kránu. Kránu. Tak jo. Ale já tě chci zítra ráno vidět, jo. No klidně, přijeď. Já nešel půjdeš nakupovat. 14. Já nebudu, Mazi má dneska narozeniny, takže víš jak. Prostě. Kolik mu vůbec je? Už jim aspoň... blowjob. Už jim mu kolik, 25? 27. Takový dědek. 14. Nebo 4? Já nevím. Jo, otázka čtvrtá. Jsou všechny věci ve vašem bejváku její? Za A, ano. Za B, ne. Za C. Až na sedací vak, chladničku na pivo a skvrny od zvratků v předsíni, ano. No, jelikož tohle není můj bejvák. Ano. Tak
Chápu, 5 bodů. Pojedem. No, no. No ne, tak jako já jsem si taky něco přivezla, že? Tak teď nevím, ne? U tebe buď Ačko nebo Cčko. No, tak to Cčko, no. Chlapče? U mě to bude Bčko. Já mám taky Bčko, hej, protože nemáme společný bydlení, že jo? Jasně. Tak. Otázka další. Dělá pravidelně některou z těchto věcí? Za každou si připište 5 bodů, takže tady můžete kombinovat jakýlibo. Za A, balí vám svačinu. Za B, žehlí vám košily do práce. Za C, stříhá vám vlasy. Za D, kupuje vám spodní prádlo. Za E, nutí vás pít probiotika a všechny ty sračky, co prý čistí játra a střeva. O, kurva. Za F, předplácí si ženu a život. Za G, plete vám oblečení podle ženy a život. Ani jedno. Ale zajímá mě, co bys jako doplnil za tu ženu a život. Případně Maziho? No. Jako jestli mi předplácí skiny, tak jako předplácí. Ty vole, vždycky vyjde na tu ulici a tam potká toho Dana, jak tam honí ty hobity a... Pojď, Dane, pojď. Káťa čeká. Dan Landa nahání prstem moci. Něco pro nějaký hobity, vole. Až něco pro tě malým lidem, nebo co tady jde. Ne, ne, to je inside joke na Dana Landu, to je v klidu. Okej, okej. Takže tak nic, okej. Okay. Nic. Ty jsi, ty vole, s kým to žiješ? Má tě vůbec rád? Kluku, no, co samozřejmě, ty? Samozřejmě, že má. Tým způsobem. A já bych dala Cčko, protože jsem se jednou u ní probudila. Ne, tady je víc, věcí naraz, takže. No ovšem, takže C a E, protože Ečko... Blondětý. What? A Ečko, protože to mi trochu souvisí s tou první otázkou odpovědí C. Ohledně strkání čehokoliv do zadnice, takže... Někdo ti strká do prdele probiotika? Tak to nefunguje, nebo jo? Pokud se to líbí, tak jako víš co, proti gustu. Pravda, pravda. A Grali, co ty? No, tak to vezmeme po pořadě sváčů, ne? Košily do práce. Já mám jednu košili a tu beru jenom na důležitý události, jako třeba pohřby, z oslavy, no a to je všechno. Stříhávám vlasy, no já moc vlasů nemám, takže víš co. Kupuji vám spodní prádlo, ne, to zvládám sám, chill. Pokud, no, ne. Ale Ečko, tady bych vbral to Ečko, protože to sice nejsou probiotika, ale... Tyma, hejko, jste se kurva, ale nesmíš smát. A můžu se smát já? Jo, Káťo, ty můžeš. Dobře. Já jsem jí to teda už vymluvil, jo, ale... prostě jsou při... To ti strká do zadku. A ticho, Káťo, nepřerušuj mě. Kurňa. Smát se můžeš, ale až potom. Jsem jí to sice už vymluvil, ale... Ona prostě furt hledala nějaký sračky, po kterých by mi prostě rostly vlasy, abych neměl ty kouty, že jo? Kodus, nesmíj se. Mm-mm. Takže jo, no, to jsme jako zkoušeli, ale já říkám, že to je marný, to takhle nefunguje, takže... Ale jako bylo to tam, takže Ečko, jo, no. Jo, jasný, jasný. Ty jsi špíč, ha? No, stříhávám vlasy, ano. Tím bych skončil, OK? Taky 5. Takže, otázka další. Kde nejradši nakupuje oblečení? Za A. V obchodě pro striptérky. Za B. U Givenchy. Za C. V jakémkoliv značkovém krámu. Za D. V salonu Betinka. No, tak je asi jasný, že Mazi se asi na nic nepotrpí, takže... Betinka, OK. Dobře. Mazi se něco potrpí. Stále Betinka. To nejsou skiny, tak to bude zajímá, víš. Chlapče, co ty? Pokud se dají značkový krámy počítat jako krámy u rákosníku, tak C, protože... Takže Betinka. To dobře, tak já to... A Grály? U mě to jsou jasný značkový krámy, ještě k tomu ty vole za moje prachy. A když to studenti nevydělávají, tak to musím dělat já, no, jako hej, no. No ale to je jen o tobě, to je voní. Kde nejradši ona nakupuje oblečení.
No teď právě do píči, teď říkám značkový krám za moje prachy. Ty bláho, u nás to bylo jako půl na půl. No, jenže Cordius, ty jsi nemohl dovolit prostě full invest, protože bys pak byl o chlebu a vodě, že jo? Tak měl jsem i bohatší časy. ne, Cordius, ne, teďko se mnou máš ty nejbohatší časy. No to jo. No, tak vidíš, tak drž hubu teda na střední, jsem na tom byl možná líp trošku. Teď se mi připomněla ta protože jsi byl mladší a měl si trošku chuť do života. Teď se mi úplně připomněla ta Lenka, jak si za mě zaplatila, potom se neměla cestu domů. Ale já to mám na půl. Bylo tak krásný. Prostě Káťo, představ si to, Cordius se nám úplně zakoukal do tehdy 14 letý. Ty vole, zakoukal, děláš si prd. A úplně jí zaplatil vstup na moji akci a pak neměl vlastně na autobus domů a já úplně... A nejlepší bylo, že já jsem ho k tomu navet, prostě. Já jsem to tam je to nejhorší. Mezi nima. Je ten největší prostě kokblok. Tam sedím a hej Vásale, měl bys to zatáhnout. A on, ne, tak nebuď píča, já jo, měl bys to zatáhnout. On to fakt udělal, ten debil. Já chudák. No. Jaj, oh bože. Jdeme dál. Otázka další. Přistihne vás, jak masturbujete... A vida. Oh yeah. Přistihne vás, jak masturbujete u internetového porna. Co udělá? Za A, přidá se. Za B, nasere se, že přitom myslíte na jiný ženský. Za C, Ikarův tip, natočí vás, video dá na YouTube a odkaz rozešle všem přátelům na Facebooku. Za D, pozve k vám domů na odpolední čaj místního faráře. Ačko. Proboha, Káťo, ale můžete u toho někdy nechat ten stream puštěný. A proč, jako, chtěl bys vidět jeho zadek, nebo jako, o co ti jde? Zrušte tě mazy? Tak musí to zjistit, víš to, dokud neuvidí jeho bimbáska, tak nemůže tušit. To je kombo. Funguje dohromady. To je kombo nechutnýho, docela fajn, nebo jako o co tady jde? A teďka kdo z vás se nechutný, no, fajn, to je problém. Mazy a Káťa, prostě černý, bílej, takový věci. Jako, dobře, no, černý, bílej, fajn. Chlapče. Jako nestalo se mi to a řekla bych, že Bčko. Jo, no to jo, no. Kdyby Kristýnu někdo přichytal, tak ještě, že ty myslíš na jinačí ženský. Zasraný lesby, ty strašný s nima. A králi. A mně se to nikdy nestalo, že jo? Ať já honím, než někam jdu. Strategicky. Když co, naplánuješ to, aby pak tvoje raketa neměla předčasný start. A zároveň ti u toho nikdo nepřistihne. Já vím. Tyjo, teď nám přeskočila hudba, to je hrozný. Takže? Musíš vzít aspoň něco. Tak já kurva, ale nevím. Tak já bych řekl, že 0 bodů, že jo? Ne, počkej, tak mi dej 1 bod, nebo 2 body za to, že... Já ti dám 1, protože pochybuju, že by pozvala na odpolední čaj místního faráře. No, jo, to zní fér. A za sobě dám 0. Ty vole, ježišmarja, věřící, kurva, ty vole, To je část, do který radši nejdu. Jako, no, o tom nebudu vůbec mluvit, protože o tom ani nemluvíme a... Pozve polského faráře. Ale to není tahlecta. Ale tam jde prostě o to, že... Já se na to radši neptám. A ona o tom radši nemluví, protože... Dobře, a co byste udělali vy, kdybyste viděli svoji babu? V této situaci, to by mě docela zajímalo. Já bych sledoval. Akoba, popravdě, sledoval bys. Přidal se? No, jen tak mě to porno přijde v pohodě, že jo? Ale záleží, jaký tak by to bylo, mě. Když by to bylo gay porno, tak bych byl docela žárlivej. By tam byli fakt jako ty vysekaný borci. Já bych byl spíš znepokojený. Ty hasiči okolo toho hydrantu a pak ten jeden, ten Roko, nasedne na ten jeho hydrant. Se jako pojmenuje, ty vole. To jako... Každý hasič by měl svoji hadici. By mi trošku zahučilo v kládě, kdybych tohle viděl, no. OK, tak ty bys si šel radši za sousedem, chápu. Jak vypadá její ložnice? Za A, dvojitá postel, polštáře a přehoz. Za B, jako z titulní strany Dolce Vita. Za C, pouta, řetězy a další mučící nástroje. Za D, palandy. Za E, jako z prvorepublikového filmu.
Kordis tady prostě 5 bodů jasných. Já jsem tady teďka lehce ztracený, protože u mě to bylo tak nějak všechno z toho. A tak je no, dokud, že... tak si musíš kurva vybrat jeden. Tak je dokud, že jeme spolu, tak máme normální dvojitou postel, že? No jasně, co se týče posledního vstavu, tak je to A. Ale co vy, chlapče? No tak já jsem teda zatím byla u něj na intro, ale jelikož je vážně vážně nářka 50 odstínů hnědi, takže to vidím na Cčko. Uj. Ola. No dobře no, a já musím mít taky s nudným Ačkem, že jo, tady není nic moc co dodat, bohužel. Jako ještě se mi to snažila vyspojovat, než došlo, že by to vůbec nezajímalo. Tak jako proč ne, že jo, takový... Řetězy už jsou trošku divný, mučící nástroje. Ale hlavně to si můžeš přinést, to nemusí být součást té postele. Ty, jako fakt ne... To je pravda, no. Jasně, jestli tam přitáhneš na zádech prostě nějakou tu ty vole, tu osnatou panu. Zavřu se tam do toho. O bože, vás, no. Tam slyšíš vzdechy a nejsi si jistý, jestli je to ještě jako... jestli je to ještě jako příjemný, nebo... Jo, no, ten včera jako projížděli ty BDSM obchody a hledali jsme tu vhodnou masku. Tak Kordus, ty vole, co jsem prostě tam našel? 15 minut byl fascinovaný. Jo. Svěračem, na co to bylo? Na švěrač, šurek? Švěrač na koule. Tak, jo, na koule, vole, ale se zubama. Ah, ne se zubama, to, tam byly z každé strany byly 3 šrouby, které měly na konci jo, špičku. A mohl si je utahovat. Pane bože. Mně se z toho normálně začal svírat, on se začal schovávat, já byl chvilku holčička. No, ty jsi prostě kundá, tě vystraší všechno, vole. Mně ne, jeho. Na takový, v pohodě, na takovýhle pohledy není zvyklý. Já tohle to nepoužívám, ale prostě buď chlap, Václave. Já bych rád, ale tohle to jak si... já bych rád, tyhle, taká celoživotní snaha. To je smutný, no, potom. Co si nejčastěji obléká do postele? Za A. Já na tohle sexy pradílko vlastně ani moc nejsem. Za B. Kostým zdravotní sestřičky. Ty krásno, v tom by Káťa vypadala výborně, ale. Za C. Školní uniformu. Za D, a tohle je něco pro chlapce, plíny, ale to kvůli své chronické nemoci. A za E, zástěru a váleček na nudle. No. Hey, já úplně vidím tu Káťu v té uniformě, té zdravotní sestřičky, jak tam hraje prostě celý ten roleplay a teď prostě jenom sestro, podejte mi tu medicínu a prostě, jaký, ten bílej píčo, bílej! Nebudem se o tom bavit, jo? Nebudem. Takže Káťo, asi nula, co? A, B, C, no, já, něco z toho? No já, jakože ani z toho, jakože ta představa tam padla, teďkon momentálně, ale je mi z toho docela zlé, tak nula, prosím. Jeee. Co, chtěla bys měla plinky? Hej, ale furt lepší zdravotní sestřička. Tady se bavíme o mazim, ne? Jako, umí si představit, že by mazim... Ano jo, vlastně mě to nedošlo, já jsem čurák. Uniformní zdravotní sestřičky, jako. Jo, pravda, to není to nevím, tak dobrý. To nevím, ale jako nevím jak vy, ale mě to moc nevzrušuje, jako. Ne, já kdybych to měla, tak OK. Já bych to trochu přirovnal ke svěrači na koule. Ale toto ne. OK, já bych Mazio z uniformě zdravotní sestřičky přirovnal k tomu svěrači na koule. Já bych to přirovnala k tvojí foce s červeným kabátem. Jo, to je taky strašná. Ale ta byla foce jako s dobrým úmyslem, víš co, aby to jako pobavilo lid. No, dobře Václave, ale ty si nemyslel na budoucí generace, který vstoupí do tvojí galerie a oslepnou. Já jsem tehdy nečekal, že mě bude sledovat jako, že budu mít na Facebooku za 3 týdny asi 800 pozvánek o přátelství, takže to jsem fakt, oh, no jo. To je hrozný tohle. Tak, chlapče, co ty? Ačko. Takže nula. OK. AJ? Já ne, hej, můžu přeskočit tuhle otázku, plus. Ne. Takže 10? Ale ne, to bylo jinak. Ne, tam jsou ty plíny určitě, já to tuším. Já tuším plíny. Dej mi tak 2,5 bodu. To prdele. To je něco zvrácenějšího, dobře. Okay. Já bych to fakt rád vysvětlil. Ale... Já bych byl rád, kdyby jsi radši ne. Ale bylo mě to tak zajímá, debilný. Ale zase na druhou stranu ráda bych dneska ještě usla, takže... Ale prostě Kordus. Já jako nevím, jak se to prostě semlilo. Byl Halloween. A to je celý, co k tomu prostě řeknu. A ona byla převlečená za obrovské zkrvavené dítě. Ne. Ne.
Fajn. No a za mě je to teda Ačko, protože naštěstí si, nebo naštěstí, bohužel, a zároveň naštěstí si nic takového nebrala a většinou si nebrala nic. Takže popojedeme dál. Snáší se přítelkyně s vaší matkou, respektive přítel s vaším otcem. Za A, až překvapivě dobře, jako kdyby byla matka a dcera. Za B, znáte ženský, do očí se vám usmívají, ale pak ze zády pomlouvají. Za C, maminka si myslí, že jsem si mohla vybrat lépe. Za D, má přítelkyně si myslí, že moje máma je věčně ožralá harpie a matka se říká o mojí slečně, že je to líná lakomá štětka. Tak já za B. Takže ty za B, ok. Dobré. Chlapče? Jako tady je to různý, protože Ačko mi zamání trošku představou o incestu, takže bych řekla, že B. Lekrame nehoním si, tady mám ruce. To je klávesnice. Já nemůžu za to, že je s podobným směrem. Že B, jo. Ok. A dělali? Já musím vzít Cčko, protože ty vole znáš moji mámu. To jo. A u mě je to blbý, ty vole. U mě je to fakt blbý. Když počkej, přítelkyně s vaší matkou. Dobrý, co se lehže já si, to je jedno. Jej, možná Pčko, obávám se. Ženy. Hrozné to plémě. Otázka další. Myslíte si, že vás potají vykrmuje, abyste stloustl? Za A. Tohle docela dost dobře zvládám sám. Za B. Neumí ani usmažit toasty. Za C. Tají wafle a karamelová omáčka. Ty jsou tak dobrý. Za D. Už půl roku si přes vanu nevidím na penis. Ty vole, Kordus. Ne, já to Dčko je absolutně tvoje, protože ty si nevidíš na penis, když jsi ve vaně, ale víš, kdo ho vidí? Prof, který vleze do koupelny. A pak o tom nepřestane mluvit celou cestu z koncertu. Půjď, prostě ten z toho měl úplně Vánoce, my jedeme vejtahem k vám, ty vole. Já ti tam jdu pranknout a prof prostě, kámo, prostě tu jeho olihničku, jsem tam viděl. Nakládaný okurky Václavovi. Ty vole, vidím jeho lachtánka, jak jsem hraje ve vodičce a hned je z toho celý udělaný, to je děsný. Hrozný, ty vole. Každopádně za mě je to Ačko. Ale tady jsem já. Za mě je to Ačko a popojedem dál, Káťo. No, a co když si přes prsa nevidím na penis? Oh, ty... No, to je sexy. Teď nevíš, jestli jo nebo nevíš. To je, tak, to je taková ta klasická trojice, takové ty tři stupně tloušťky, že když stojíte, tak si nevidíte na penis. Druhý je, když vám stojí, tak si na něj také nevidíte. A třetí je, když vám ho někdo kouří, tak vy nevíte, kdo to je. Tak to je hodně špatný, jo. No ale tak já, když si stoupnu, tak si přes prsa nevidím na penis, že jo, tak to je potom horší, já nevím, jestli tam ještě furt je. A tak to u mě nehrozí. A každopádně mazy jako umí vařit, ale... Ale tousty smažit neumí. Tousty smažit neumí, no. Dobře. Dáme. Vole, já vždycky dáme ti čestnou tousty, vole. Tak chlapče. Tousty se smažej. Oplátky se nepečou. Možná Bčko. Taky Bčko, okej. Okay. Takže Agrely, už je to jenom na tobě. Jako já bych řekl, že Bčko upřímně, ale jak říkám, ještě jsem to neochutnal, takže to nechám na Ačku, jo? V chatu takové káta z Thajska, dáš mi svoje číslo? Ne, to už si dost užívá mazy. Hej, ale pak je mazy ještě ale čtvrtý stupeň bolesti. Kordus obezity. Přece, a to je Káťa, že jo? To je takový to, když to přepadneš myslíš, ze všech co? Čtyř stran postele naráz. Ale já jsem docela malý člověk na to, jako abys mě takhle urážel. O to víc je to teda jako slušný výkon s tou postelí. Malá ve výšce, velká jiná. Jsi dost na chobotnice, ty vole, fakt. To je jeden z těch lidí, který prostě jsou delší na šířku než na vejšku, takový super. Vždycky, když potřebuješ někoho do pána prstenu, takovýho toho vyžranýho hobita. Jopé, zavolej tě Káťa. Ty si děláš kozina, ty vole. Co? Hele, já bych ráda někde viděla tebe a pak si můžem preferovat postavy, jo? Klidně, hej, není problém. Jo? OK.
Tak jo. Škoda, že mě neviděla tyjo před rokem, to by neměla šanci ani omylem, teďko to jo, takový. No. To by neměla šanci možná ani tady chlapec. No, to ne. Dobře, no. Otázka další. Na co myslíte při sexu s ní? Za A. Soustředím se jen a jen na ní. Za B. Na její nejlepší kámošku. Za C. Na tu malou couru z práce. Za D. Píčo, hej, to mě poser. Ty jsi ty... Tohle to tak krásně sedlo. Prostě já musím dát Cčko. Nech tady nymfinku, prosím tě, prasáku. Za D. Já mluvím o tobě, vole. Oh. Já jedinej, s kým jsem v práci, tak je Kordus. Ty nevyslíš přesně. OK, to by se... Ale o tom jsme přece jednou mluvili. To je pravda, no. To je pravda. To bylo ale, že si honím úporna. A pak najednou mi tu chvíli napíše Kordus a úplně mám prostě to celý zrujnovaný. To záleží, a dodělal jsi to potom, nebo ne? No samozřejmě, že jo, ty já nenechávám věci rozdělaný. Takže, dobře, takže si... Co by ho dělal nevnou? Myslel... No, jasně, já to beru. Ne, ale to už tam prostě máš v podvědomí. Hm? No jasně, máš to v podvědomí pro toho Korduse. No prostě, ne, to jsou prostě takové věci, kdy ty se snažíš soustředit na to, co se děje na tom, co právě vidíš. Ale pak prostě si vzpomeneš na svou babičku nebo takhle a už to tam visí prostě v podvědomí celou dobu. No pokud jsi vzpomněl na babičku, tak to tam viselo určitě. Ty vole, já nechci, aby si vzpomínal na to, na svou babičku s Kordusem. Ale... Já myslím, já že... Já stále prosím, že vole. Taková... Kordus jednu generaci po generaci, nejdřív můj mámu a teď tohle, vole, really. Taková cheeky grandma. Taková gilf tam. No boha. Za D, na její mámu. A za E, na její hovězí stejky. Za E, na její pisky jak řízky. Ježiši. Takže, bože. Káťo. No já nevím, jestli si to mám přebrat, jestli mám... Myslím na to, že to možná Mazi uvidí. Kateřina no, prostě tak... na tu malou couru z YouTube, úplně na grélu, z pedisky. Jak mi no, tam strká ty chapadílky. Chtěla bych říct něco podobného, ale... Pokud to uvidí Mazi, tak asi nechám to Ačko, víš co? Okay. Nula je to tak jako tak. My víme své. Dobře, vy víte své, tak necháme to tak, jo? Takže chlapečku. A dávám Cčko. Okej, okay. ale. Vážně. Máte v Mekáči za couru? Spoustu. No, skvělý. Jako popravdě většinou toho stejně myslíš na někoho jinýho, jo? Tak, nebo a když... Káťo, prosím tě. Nic. No, dobře, už se to nestaš obhájit, Mazi to uvidí, v klidu. No já se to dokážu obhájit doma, jako, já si zkusím kleknout, že, ale víš co, jako. Agrali, co ty? Ty vole, levé debilní, ale... Bčko? Jako když pomineme Václava. Na její hovězí stejky určitě ne, ale jako já musím dát Dčko. Jo, je to debilní, máš pravdu. Ale ne kvůli tomu. Kdyby její máma byla nějaká milf nebo takhle, že bych na ní měl spadeno. Mně se líbí, jak teďka v té hlavě mu jedou ty myšlenky, jak to obhájit. No, já to obhájím, já proto mám úplně luxusní obhájení. Prostě občas, tam je Dčko, kvůli tomu. Je, ty vole, se bojím, že prostě přijde domů dřív, ty vole. A třeba by se přidala, taky bys mohl mít trojku. No a drž hubu, vole, to už jako, no, to už by mohlo být porno scénář. No. Takže jako mermomocí na to prostě, ty takový jako jedním vokem do díry, druhou voje na kliku. Když se jako, jestli se nepohle. A u mě je to jednoduchý, já jsem fakt v tomhle ohledu čistě A. Jsi měl opřít od dveře. Tak Káťo, ježišmarja. Jestli ty náhodou tady nevíš přesně, o čem mluvíš. A tam by se šel jenom ten hlas z druhé strany. Někdo tu ťukal? Otázka další. Už vám někdy vynadala na veřejnosti za A. To, že držíte vidličku jen už obráceně. Za B. To, že zapomenete jít na záchod předtím, než opustíte dům. Za C. Za prdění. Za D. Za to, že oni všem vyprávíte nestydaté věci. Oh, yeah. Nebo za E. Za to, že jste jí nablil do kabelky. No. Tak to Dčko je u mě jasný, no. Jo, po dnešním streamu.
po dnešním streamu to schytám ještě dvakrát tolik, no. Mazi, ty jedna malá flundro. Každopádně mám pocit, že v tomhle případě je možné asi vzít víc odpovědí. No, no. Já se taky no to myslím, jo, no, asi jo. Určitě. Vidličku nůž zvládáš? OK, chlapče, co ty? A já beru taky Dčko. OK, ten desti do Agrály. No tak pokud viděla náš stream, takže je za 5, to je jasný, ale... bych docela rád jako vzal to Ačko. Ale ne kvůli tomu, že bych měl přehozenou vidličku a nůž, ale kvůli tomu, že žádnou vidličku a nůž nemá. Ty vole, žere rukama, myslí na její matku, to je prostě geniální. To je vztah. Okay. No ale ještě když to jídlo, který žeru rukama a uvařila jí máma, že jo? Ty vole, to je potom teprve něco. Myslí na tu její mámu a říká si, kdyby takhle uměla vařit. Mami, kurva, to byly ty hovězí stejky. Takže já tam píšu 15 bodů do té předchozí odpovědi. Ne! A já ty blaho. Já jsem v tomhle jako docela v pohodě. U mě nic. U mě je to čistá nula, ani jedno z toho. Ty vole, ty jsi slušňáček. Spíš nejsem kreten. Vím, když má krátkodobý vztah. No. Vím, jak se drží vidlička nůž. Můj nejkratší vztah trval asi 5 měsíců a nejdelší 3,5 roku, hej. Tak 5 měsíců je pořád krátká doba já na to, já vím, no. To bylo takové nepříjemné a nechci na to vzpomínat. Dobře. Oh, odpovědi další, nebo spíš otázky další. Dostáváte rad na holou? Za A ani omylem? A za B... Ano, když mi přitom říká, že jsem velmi slobivý chlapec. Ty vole, hej kurva, jděte do prdele, já nechci dostat bez bodů. Ty vole, ale kdyby tam nebyl ten dodatek s tím... Ty je ta špinavá couro, ty vole. No, ovšem já ráda poslouchám, že jsem velmi jako slobivý chlapec. Já si nepotrpím na žádný extravagantní věci, co se tadyhle z toho, týhle kategorie týče, ale... Jako, ale když ti říkáš, že Kordus, jsi když, chlapec, ty, Kordus, ty to, jako to chápeš, to prostě si u mě domyslíš, když já jsem schopný být rozpálený z toho, když tady Kateřina tyve pustí takovej slovník, že by se za to nestyděli ty tady lidi, co mi dělali podlahu. Děkuji ti. Tak jako... Budu dělat, že to je kompliment. Tak jako já prostě těch 10 bodů budu muset dostat, no. Jo, pohodě. A hlavně já mám výbornou prdel, že jo, takže... To má pravdu. Mm. Testovali jsme tom při tom asku, fakt jako solidní. Jo, jo, to je pravda, no. Je to jak 2 půlky v ořechu. Tvrdá, pevná. Ah. Bylo mi ctí tě po ní popleskat. No jo, no jo, nápodobně. Káťo, co ty? No, když mi říkáš, že jsem chlapec, tak Bčko. Nebo i chlapec si říkáme jenom my. Chlapče! Kerem Bčko, určitě Bčko. Já jsem ráda zlobivý chlapec. Jste všichni nějaký subícit, no tak já dávám nulu, no. Já ani omylem, tyjo. Mě to nějak moc nebere. Protože ty tohle to dostáváš v práci, ty vole, dostatečně, ve. Vole, ty už jako potom na to fakt nemáš chuť, tyjo. Ve stavu jsem dominantní já, no. O, no jo. Jej. Co říká na vaše pití? V případě Agrála ještě spoustu další látek. Za A. Jo, no, to jo, no, to tam klidně. Hej, to tak, jo, dobře, tak jo, tak tam zahrneme, to bude vtipný. Za A. Co by mohla říkat? Sama je denně ožrala na sračky. Za B. Zastřízlila bych na něj spíš ani nevles. Kateřino. Za C. Občas mi povolí jedno pivo. Za D. Veškerý alkohol mám zakázaný. Tak já budu se dát Dčko. Dčko? Ježiš, mám poté. OK. Káťo? No já nevím, já jako většinou piju a nikdo na to nic neříká, tak... Takže za A. Agrály? No, no. Nemám zakázaný alkohol. Jo. Ale... Jako prostě na té trávě se neschodnem, no. Jako co k tomu mám říct? Tak to já... je to samé, no. Jako máme takovou prostě domluvu. Že já to nebudu hulit před ní. Já doma si můžu dělat, co chci, jako že jo, ale hlavně prostě... Ale ctě, jakmile jsme spolu, tak útrum. Prostě... Nesmíš přijít zhulenej, nesmíš být zhulenej, nesmíš
myslet na to, že budeš zhulenej, nesmíš plánovat, že budeš zhulenej a nesmíš mít hulivo v kapsách. Zajímavý, že na její matku myslíš. No, to ne, no. Takže asi budu myslet, že ještě zakázat, je. Takže mi dej... Dej mi tak dva body. Že víš co, je rozdíl mezi jedním pívem, co ti dovolí, no, a mezi tím, když můžeš hulit, jo, ale... U mě... Ty vole, já skoro vůbec nepiju, takže u mě je to celkem jedno. Bčko určitě ne, Cčko určitě ne, Dčko rozhodně ne, Ačko možná trošku. Jo. Hej, Cordus, vole. To je těžký, mě každá ženská přepila vždycky ve stavu. Cordus, tohle je jasný Ačko. Jestli mluvíš o svým písněným budoucím vztahu, tak jako minulé rozhodně na tom dragstreamu vychlastala víc než ty malá rozhodně, děvko. Tato lila, ty vole. Krásno, no, to jsem se ani já nechytal. A ty jsi tam brečel furt, ne, já nechci rumík, mě to nechutná bez koli, prosím. Tak, ten rum, už ne, Andrej, vole, už ten ne, rum je hnusnej. Já kdyby se ho napil, tak tady normálně vohodím tu webku. To by nevypadalo no, dobře. No, tak ty jo, hej, to by bylo ještě víc views. Je mi jasný, že by to, že by kvůli tomu přišlo určitě mnoho donatů. Ale, kurně, já mám aspoň nějakou čest, já nejsem Darby. Takže, jdeme dále. Uprdnete si. A ona, ha, se směje. Za B, začne brečet. Za C, má keci. A za D, se s vážnou tváří omluví ostatním lidem ve výtahu. Takže Káťo, ty jsi se zasmála, jedeme dále, povídej. Já? Mm-hmm. No, ty si uprdneš. Já nevím, tady se to ještě nestalo, takže... Ty jsi vlastně žena, ty neprdíš, viď? Ale právě, čistě právě. Teoreticky, kdyby a... náhodou došlo k téhleté prakticky nemožné situaci, co by se asi jak stalo? Já myslím, že za A. O, tak teď se cítím blbě. Já bych řekl, že začne brečet. Ok, tak dáme za A. Tak, chlapče. No, tak jelikož Dčko by nešlo, protože ona by tak akorát stopla ten výtah a užila by si to. Takže asi já. O ty vole, pro boha. To je hodně hezký. To je něco. Ty vole, já nemám nic proti řetězům a tadyhle z toho, ale kurva, tohle je nechutný. Ty vole... Pro boha. To je určitě, škoda, že tu není Marseram, ta by nám určitě nadhodila, co to je za tu jo, uchylku. Jo, jasný, jo. Nějaký smelling nebo něco podobného. Smelling fetish, úplně, prostě po ty 10-kilometrový túře vytáhneš ty ponožky z těch kanát, ty jo, úplně tak a čuchy. Ona by si užila, jak ostatní trpí, tohle se špatně pochopilo. Každopádně co teda? A, B, C, D. Ačko. Dobře, bude se smát, OK. A Grelly? No já jsem v tomhle případě jako žena, že jo, takže... Ale kdyby čistě teoreticky došlo k téhleté podivné... Tak nemám absolutně tušení, ty vole. Protože tohleto je u nás stejný jako náboženství. Hmm. O tom se prostě nebavíme, pro jistotu. Tak samozřejmě záleží, pokud by si měl něco fakt ostrýho předtím, tak by možná začala brečet. No jasně, tak to si vždycky nabízí, ale to už je... Ok, dáme nulu. Za mě taky nulu. Naštěstí, já taky nepadím. Tak já nevím, dej mi dva body nebo dva a půl za to, že prostě jsem kunda. Já jsem v tomhle ohledu takový velmi slušný a já to prostě držím a pak vyjdu ven a tam to vohodím někam na stěnu a pak se zase vrátím. To je klasika, ty vole. No, a otázka poslední. Upřímně, co si vlastně myslíte o vagíně? Za A. Učiněný hnus a hrůza. Za B. Největší tajemství světa, které nikdy nerozluštím. Za C. Jeden den přítel, druhý den nepřítel. A za D. Aladinova jeskyně pokladů. A já to mám brát jako vagínu nebo jako penis nebo... Ber to o penisu. Jak si to mám? A když jsem B, tak je to jedno, ne? Jo, jasně. V tom případě nevím. Tak to smíchej, představ si penis ve vagíně a co si o tom myslíš? Tak to je super. Lol, ty vole, 50 bodů pro Káťu. Ne, ne, to by si jí matka nemyslela. Já bych a to je pravda, minus 50. Takže dejme tomu, že Aladinova jeskyně pokladu, ve které se nachází kouzelný meč, který stíná draky, nebo něco podobného.
Ne, ne, prostě budete naladěn v tom koberci, že jo? No mlítat si jim, ale. Ne, to je takový, to si zamo otevři se, ne? Ne, to je Aladinova jeskyně pokladu a tam letěl na kouzelném koberci. Ale Sezam, ne, ale Sezame, otevři se, to byl ten vstup. On to řekl a vstoupil tím do té Aladinovy jeskyně. No já, ne. Jojo, ta představa. Vole, Sezame, otevři se, nebylo v Aladinovi. Bylo v Aladinovi. To teda kurva nebylo. Jo, bylo. Já si jdu vygooglit Aladina. A v tom případě Sezam jsou kalhotky. A ještě záleží, jestli jako musíš přijet na koberce, nebo? Na velbloudu. Tak dva hrby tam jsou, že jo? To se dá brát. To je taky zajímavý, no. Tak to už je potom trojka, ale že? Sezame, otevři se je magická fráze z příběhu Alibaba a 40 loupežníků. Který byl kde? Pohádky tisíce a jedné noci. OK, Alibaba, Aladin, to je všechny ta voda. Ale jsou podobný, no, všechny, je to z Iráku, no. Přesně, sam je imigrant tam. Jako taky měl turban na hlavě, no. Takže Káťo, za tebe je to jeskynka pokladů. Asi no, nebo něco mezi prostě. Co ty, chlapče, co ty? No, já jsem proto samý. OK, a Grály? Ty vole, jako, jak který, jako některý jsou pro mě Ačko, kdy jako fakt si připadám, jak kdyby to byl facehugger z Vetřelci, že se ti přisaje to vole na obličeje, začne ti tam klást vejce. A nebo ty upíři z Blade dvojky, jak se jim roztáhne ta čelist a přimrcnou se na tebe. Jste jako fuj, kam se to vles? A... Ale jinak bych asi dal Bčko u normálního. Okay. Když to představu, mi nedá spát, jo. Já bych zůstal asi u Cčka, člověk nikdy neví, co od ní čekat. Dobrý, jo, tak tady máme výsledky. Takže já to teď v rychlosti zčotnu. Takže momentík, tady jsme u nuly. 10, 15, 20. Káťa pouhých 30 bodů. Chlapec. To nedopadne dobře. 20, 30... 34, 39 plus nějaký neskonalý počet bodů za tu první věc, tam děláme 10, aby jsme nepřeháněli. Tam dáme kolik? 49, tuším. Ty vole. 59, sorry, já jsem se splet. 59. Agrel. 15, 20, 21, 26, 31, 36, 46, 48, 55 a půl. Oh. 55 a půl. Kurva. Hej, kdy jsem dostal tolik? Já stejně pocit, že to počítám blbě. Moment. Jo, počítáš to blbě, nebylo tam někde minus, nějaký body nebo něco? Já využiju kalkulačku, takže tady máme. Tečurák. Tak, počkat. Jo, vole, že tam jsou minusy. Herný maniaku, Káťa má 40 kriple. Takže tady máš teďka, já vím, že máš ledničku, ale tady máš 10-minutový ban, aby si se naučil, že 5 minus 5 není 10. Tak, půjdeme pokračovat dál. Jak já nemám rád dementy, obzvlášť takhle ve večerních hodinách. 3 plus 10 plus 10 plus 10 plus 1 minus 5 plus 5 plus 5 plus 10. Prý, já nemám 10. rád dementy. A na počty z první třídy si vezme kalkulačku. Protože je... Shut up. Nemůžu zabanovat sám sebe. Takže, kluk opravdu 59, jedeme dál, Agrael, 5, 10, 5, protože tam to je, se vyručí, 1, 5, 5, 5, 10, 2, 2 a půl, 5, 55,5. Do píč, ty vole. Krása. 5, a já, to bych radši udělal bez kalkulačky a špatně. 5, 10, 3, 5, 5, 5, 5, 38. Tak a jdeme Kateřina na výsledky. Podvádí. Jak podvádím? Chodím jenom ona určitě ani svoji matku nezná. Já znám svoji matku, ale moje matka je asi trošku někde jinde, tyjo. Já myslím, že Agrele, s tebou by se moje matka velice rozuměla. Vy byste si zahulela. Fakt tak, jo. Fakt. Ona je taky nácek. Ne, ale myslím si, že s těma drogama byste měli hodně společného. No, ale... A ta tráva není... No, dobře. Tráva je droga, ale stejně jako kafe a podobně.
No dobře, tak byste si pokávičkovali a pohulili. To beru, ale já nepiju kafe. Kordus to neodpovídá, to je za těch 99 burů na začátku. Ale... Já vím, já jsem ti z toho udělal 10, protože to je maximum, co tam bylo v těch otázkách. Ať máš radost. Takže jedeme dál. Jedeme na úplný konec. Výsledky. Výsledky testu méně než 20, bez šance. 20 až 50, takže já a Káťa. Obtížně rozluštitelný výsledek. Těžko říct, jestli vlastně chodíte se svou matkou, anebo jste jen líná lemra, co neumí vařit, uklízet a vůbec se o sebe postarat. Co vy dva sex? Jestli to děláte jen na misionáře a jednou za měsíc, pak máte zřejmě synáčkovské komplexy. Ty vole, my jsme dopadli rozblbě, Káťo. Jo, že? A teď Agrel a chlapec? Sakra. Tak, tady je to jasný. Chodíte se svou matkou. Co pak to nevidíte? Nevypadají snad stejně? Neoblékají se stejně? Nelíbají stejně? Na druhé straně jídlo je skvělé, dům útulně uklizený, ručníky nadýchané a voní po eukalyptové vyváži. Klidně byste na to mohl být hůř. Třeba chodit s Britney Spears nebo Luckou Vondráčkovou. Tak to se nestane, ono většinou přijede, udělá mi bordel a zase odjede. Tak si volila špatně. No jo, no, co se dá dělat, no. Grel, co se dá dělat. Tak hej, aspoň bude hodná. To je pravda. Ale víš co, kurdu, zase na druhou stranu, mě to zase tolik nesere, protože matka je sevič jak svině, tyjo. Právě no, ty jsem chtěla něco podobného podotknout, že? Takže jakoby, to nebude zase taková prohra, aspoň budu na známý půdě. Ty vole. Tvoje matka vůči tobě by byla stejně jako tady Káťa vůči Mazimu. Právě no, právě. Ty bys vždycky přišel do té kuchyni, začal bys tam to suka blíjat a ona by po tobě hodila nějakou vařechou a... Táhni do pokoje ty špínolína, nevykouřím toho minimálně týden. Oh shit. Vařeškou to nebolí. Ale bolí, když se trefíš. No ale tak talířem je to jasnější. Nebo pánvičko. Oh. No každopádně, tímhle bychom asi ukončili dnešní stream. Protože máme 3 ráno a... Jo. Myslím, že lepší.